Když mi bylo asi 10 let v 5. třídě, tak jsem dostal od rodičů za vysvěžení knihu, která se jmenuje Tajemství chemie. Tak jsem dělal doma experimenty v koupelně, až do doby, než jsem nasypal manganistan matce do bílého prádla. A když byla do pračky, tak z něj vylezlo prádlo hnědobílé. Takže to byl konec mé laboratoře v koupelně a musel jsem se přestěhovat do sklepa. Profesor František Švec patří mezi světovou špičku chromatografistů. Působil 30 let v USA, mimo jiné na Cornell University a na University of California v Berkeley. Byla nabídka z takového toho druhu, co se neodmítá, tak jsem se přestěhoval v roce 1992 do Spojených států. Tam jsem byl jako úplný greenhorn, protože jsem samozřejmě ty všechny reálie vůbec neznal. Pak přišla nabídka z Berkeley, jestli bych se nechtěl přestěhovat. No a to už je úplný olymp, tak to bych byl blázen, kdybych tak neučinil. A tam jsem vydržel 25 let. Jo. Nejdřív samozřejmě jsem byl jenom na univerzitě a posléze jsem byl ještě ředitelem jednoho oddělení v Lorencově národní laboratoři, jak tomu říkáme, nahoře na kopci. Ve své vědecké kariéře se nebál hledat vlastní cestu. I když mu ostatní říkali, že to nejde. Díky tomu, že vystudoval dva různé obory, polymerní chemii a analytickou chemii, napadlo ho, že kdyby oba přístupy spojil, mohlo by vzniknout něco nového. No tak to bylo takový trošku demoralizující, já jsem říkal, musíme si věci vyzkoušet a neposlouchat, co mi říkají jiní lidé. A tak jsme to vyzkoušeli. Jestli to bude fungovat. To byly nervy. Jo, to jako musím říct, jsme si říkali, co když to nepůjde. No ale pak přišel ten aha moment, ono to šlo, ku podivu. A šlo to velice dobře. Jeho výzkum ho přivedl k vývoji zcela nového formátu pokročilých polymerních materiálů, které kombinují velké propustné pory pro snadný přenos hmoty a malé pory pro interakce důležité například v separacích. Ten důvod je proto, že jsme vlastně znali ty základy polymerní chemie a věděli jsme, co je potřeba pro tu chromatografii. To je metoda na rozdělování směsí látek, která nachází uplatnění v řadě aplikací. Farmaceutický průmysl, environmentalistika, kontrola čistoty vod nebo kontrola potravin. Takže když jsem tohle spojil dohromady, tyhle dva obory, tak nám z toho vypadávaly věci, které byly velice neobvyklé. Právě třeba ty monolity, o kterých jaksi se ví, že jsme udělali. My jsme změnili úplně ten paradigm celé separace. A tohle to nikdo nějak neudělal. Přitom to bylo strašně jednoduché, to nebylo potřeba k tomu, jak si vymýšlet raketovou techniku. František Švec byl vždy o krok napřed. A tak se nemusel bát své objevy sdílet i s ostatními. Publikovali jsme první práci v roce 92, tam má dneska hodně přes 1000 citací, jako je velice populární. Pak jsme měli práci v časopise Science. No a pak se to rozběhlo. No a právě my jsme byli o pár kroků vepředu. Tak jsme se nemuseli bát, že nám někdo něco ukradne, protože v podstatě my jsme to opublikovali, my to používali. To se skutečně dostalo do podvědomí, jak říkám, v celém světě. Se to používá dodnes a dost široce. Jako. Takže v podstatě happy. Díky svému přelomovému objevu se stal světově uznávaným a je jedním z nejcitovanějších českých vědců. Rozumíte, věda to je jako cibule, odstraníte jednu vrstvu, jo, a potom je druhá, ta se zase odstrání, potom je další a tak dále. Jo. Prostě to je nekonečná, to je never ending story, prostě to pořád pokračuje, to je na té vědě krásný, že to nemá konec a nemůže mít konec.